V sobotu 21. června 2014 se vydalo 45 farníků římskokatolické farnosti Hošťálkovice a Lhotky zájezdem na Zlínsko. Cílem byla Horní Lideč, Francova Lhota a Vizovice. První zastávka byla v Horní Liči. Zde byla naplánována prohlídka nového pohyblivého betlému, který je celoročně přístupný veřejnosti ve výstavních prostorách informačního centra. Objekt, ve kterém je betlém umístěn, se nachází v bezprostřední blízkosti kostela svatého Václava, který byl vybudován na místě bývalé staré školy v roce 1992. Z netradiční prohlídky betléma, která byla doprovázena zajímavou téměř hodinovou produkcí z historie a života obyvatel Valašského kraje a doplněna hudbou a zpěvem, nabízíme několik segmentů. Vychutnejte si s námi atmosféru těchto chvil. Stalo se v oněch dnech, že vyšlo nařízení od císaře Augusta, aby byl po celém světě proveden soupis lidu. Všichni šli, každý do svého města. Také Josef se vydal z Galileje, z města Nazareta do Judska, do města Davidova, které se jmenuje Betlém, poněvadž byl z domu a rodu Davidova, aby se dal zapsat s Marií, která mu byla zasnoubena a čekala dítě. Jsem poutník, stejně jako vy, kteří jste přišli nahlédnout do této krajiny, do jejich dávných časů, ke kořenům toho, co v sobě ona i my dodnes nosíme. Pojďme a pozorujme, jak šel čas, a kam vedly jeho cesty. Začátek cesty halí oblak tajemného času. Staletí se přelévala jak vlny příboje. A ti, kdo tehdy káceli stromy a seli obilí, jako by už neměli hlas, jako by jejich tváře byly rozmazané.
Po úvodní poutavé videoprodukci, doplněné efektivním nasvětlováním jednotlivých částí Betlému, při němž bystrý pozorovatel mohl rozpoznat známé a významné památky českého a slovenského pomezí, byl Betlém rozpohybován a návštěvníci mohli absolvovat jeho detailní prohlídku. V Betlému je možné zhlédnout mimo jiné dřevořezby 40 nejzajímavějších míst Zlínského a Trenčínského kraje, například Hostýn, Velehrad, hrad Buchlov, zámek Buchlovice, hrad Hošť, Trenčínský hrad, zámek Bojnice a tak dále. Část Betlému je vyhrazena také dřevěným stavbám z Horní Liče. Velkým lákadlem jsou pohyblivé figurky, jejichž prostřednictvím v Betlému ožívají stará řemesla a zvyky. Obdivovat můžeme 75 mechanicky pohybujících se figur. Betlém byl realizován v roce 2011 ve spolupráci s partnerskou obcí Dohňany na Slovensku. Jak už bylo naznačeno, projekt Československý pohyblivý Betlém byl spolufinancován z prostředků Evropské unie v rámci operačního programu přeshraniční spolupráce Slovenská republika, Česká republika 2007 až 2013. Pracovalo na něm 15 českých a slovenských řezbářů. Práci stihli během jednoho roku. Další zastávka následovala v nedaleké Francově Lhotě, rodišti kardinála Štěpána Trochty, mimo jiné držitele řádu Tomáše Garrigua Masaryka. Řád mu byl prezidentem republiky udělen in memoriam v roce 1992. V kostele z roku 1787, který je zasvěcen svatému Štěpánovi, byla otcem Liborem Bodkem odsloužena bohoslužba. V promluvě vzpomenul na život kardinála, jeho odbojovou činnost v době druhé světové války, za kterou byl vězněn v koncentračních táborech, i na 50. léta, kdy byl pro změnu vězněn a internován komunisty. Třetí naplánovaná zastávka byla ve Vizovicích. Zde účastníci zájezdu absolvovali prohlídku interiéru zámku, ve kterém však bylo zakázáno pořizovat kamerové i fotografické záznamy. A tak naše závěrečné snímky patří prohlídce krásné zámecké zahrady.